Takže ahoj, já jsem Jacob a vítám vás u dnešního NDRT. Dnes tu máme bitvu od hráče Just Kurumi a s jeho EVBčkem na mapě Alpenstadt. Jak je zvykem, tak se podíváme před začátkem NDRT na jeho statíky. Vidíme, že má za poslední 30 dní 56 bitev, což není úplně relevantní, tak to nebudem brát nějak vážně. Když jsem tady tu bitvu viděl poprvé, tak jsem byl fakt spokojený a proto bych vám chtěl doporučit, abyste dnešní bitvu dokoukali až do konce, protože to je určitě zajímavý. Já to nebudu nějak protahovat a rovnou se na to podíváme. Řekneme si něco k tomu EVBčku. EVBčko se na mapu Alpenstadt hodně hodí, jelikož je to skvělý tank na Haldown. Má to velmi silnou věž, velmi přesné dělo, takže myslím si, že ten potenciál je schopný tady velmi využít Kurumi. Jelikož už je to docela zkušený hráč, má něco nahráno a ví, jak se to EVBčko hraje. Tak se správně rozjel na tento pravý flank, na ten heavy flank, protože zde je schopen využít nádherně Haldown, zde přesně dělo a celkově ten potenciál toho EVBčka, jo. To EVBčko je potom Revalance Patch, opět skvělý tank, bylo i předtím, ale v poslední rok, rok a půl, nebylo úplně tak dobrý, protože VGčko si řekl, že ho nějak nerfne, no tak bohužel teda tomu snížit hodně reload. Celkově ten tank nebyl úplně jako nevyčníval nějak mezi těma ostatníma desítkama, což se teď změnilo. EVBčko dostal zpátky svůj reload a navíc se mu zvýšila o 50 peny na heších, což je určitě skvělý. Kurumi se sem zajel do této skvělé pozice na Haldown, potká tady Chieftaina a Typa. Ten Chieftain má jednu velkou nevýhodu proti EVBčku, a to sice, že má svoji velkou kopulku, takže tady ho může Stefan pěkně trestat. No, vzadu se tady objevil Baťák, který jako mu dal jednu ránu, teď mu dá i druhou, takže docela jako docela štěstíčko, no, nevím, no, tady to fakt nebylo nic jiného než štěstí, protože trefit jako tu kopulku, tu EVBčka, není žádná sranda a je to jako s tím, jak tam Campbell tom keři, no, je to štěstí prostě, to si budeme povídat, že jo. Takže tady ta Kurumi dostal dvě rány do toho baťáka, což je nepříjemný, ale tak má 18 HPček, což jako tady v té pozici se mu skvěle hodí. Už tady nafarmil nějak 13 damage, ty tu zkusil trefit kopulku Chieftaina, což se mu bohužel nepovedlo. Ne všechny rády prostě vyjdou, tak to je. Ale ten Chieftain už má 900 HPček, už ho tady slušně zregulovali. Plus tady další rána od Kurumiho, která byla velmi pěkně jimnutá. A dokazuje i to přesnost EVBčka, jo, protože to dělo je fakt velmi přesný. Jste schopni trefovat prakticky všechny weak spoty a takhle na ta přestřelování na Haldownu je to úplně ideální, jak vidíme. Vidíme, že se tady Kurumi snaží výborně counterovat tu kopulku tím, že zvedá to dělo, takže to je určitě hezký play, no a tady vycítil možnost, že už je potřeba pushnout. Zbavil se toho Typa a Chieftain mu tady dal ránu s trackem. Tady se ještě bych rychle pochválil za to, že si neopravil ty pásy. Tím pádem má pořád opravy, protože to EVBčko hodně trpí a ty opravy jsou dost potřeba. Tady je docela marginální záležitost, si může někdo říct, ale ve výsledku ten amorek do toho baťáka od T500 mi bude hodně mrzet, protože ve výsledku, no, k tomu se pak dostaneme, zkrátka, ještě si to nechte v paměti. Kurumi tady spotnul toho, nevím, baťáka, no, tady se trošku rozmenší co udělá, protože vidí, že ta bitva není úplně dobře jako rozehraná. Momentálně to ta 3-3, což že jako sní, že to je v pohodě, nějak tu zahraje, ale to skoro se brzy změní. Ten jejich baťák tady jako tak blbě najel, no tak nevím, jako co si myslel. T500 ma tady dostala hodně nepříjemný klikanec od Stary, to je hodně nepříjemný, jak možná spousta z vás zná. Tahle rána měla mířit na track, bych řekl, bohužel teda se svezla po upper plate tu Stary, no, takže prostě Stara po PBR. Tady škoda týhle rány, která nebyla špatně jimnutá, samozřejmě štěstí tady nepřálo, tady ty dvě rány pro Kurumiho, nedá se nic dělat. Nicméně další rána byla pěkně jimnutá, hezky trefená. A ta Stara tak nějak jako není úplně dobrý hráč, tak mu dal ještě failhajčko jenom za 400. Bohužel dostal ještě od něčeho zprava, tím pádem už má jenom 600 HPček a musí použít opravy. Teď tady naježdí na tu Staru, protože ví moc dobře, že ta Stara nemůže stihnout absolutně přebít. A nyní se dostává do docela dobré situace, nicméně to jejich TVPčko zabije to Štefanovo TVPčko, tím pádem to bylo chvilku 2-1. Nicméně Kurumi teď udělal výborný play, dal mu pěkný heše a zároveň ho naramoval, takže ho musel se co nejdřív zbavit. Co se ale nestalo, tak ta věž toho TVPčka, nebo nějaká zkrátka ta jeho věž, spadla na Štefana.
tím pádem mu ubrala nějaký HPčka, to znamená, že toto tortoise naráno, ten tortoise je pořád full. Vidíme, že má tady kurmy už 5 kg, 5000 damage a tady je docela zajímavá přestřelka s tortoisem, kdy on tady píkuje velmi, velmi opatrně, protože ten tortoise ho může probít a má ho na ránu. Takže kurmy tady, bych řekl, obětuje kvalitu za to, aby co nejdříve píknul a byl tam co nejmenší čas před tím tortoisem, protože čím méně tam bude píkovat, tak tím sníží riziko, že ho ten tortoise prostě zabije. To je naprosto jednoduchá úvaha. Ono tady šikovně farmí do toho, do té kopulky, protože ten tortoise prostě je docela papírový pro něj a on za kombinaci šikovného aimu přesně ho dělá dobrýho skillu. Tady toho tortoise prostě takhle outplaynul, takže jako tortoise bohužel teda, nebo boudík, tady si moc nezahrál a myslím si, že to udělal hodně šikovně Kurumi. A jak vidíme, pěkná bitva, samozřejmě vítězství. A dostáváme se k tomu, proč to byla škoda, že ta TPC dala Amorek tomu baťákovi, protože vidíme, že má jako 6 kg, no, takže bohužel, teda bohužel, nevyšla ta raska. Ale myslím si, že velmi pěkná bitva, nějakých, když se podíváme, 6000, 700 damage, pokud se nepletu. Vidíme, že byl jednoznačně nejlepší z týmu, ta TPC má něco zahrála, ale nebylo to nic většího. Takže velmi pěkný výsledky, samozřejmě, jak říkám, Emendo, tady máme Válečnička, tady máme za půlovku za 6 kg a velkou ráži. Takže velmi pěkný výsledky, říkám, škoda, fakt velká škoda toho, že ta TPC mu dala Amorek, on by mu dal jednu ránu a on by si ho ještě nebo na APčke mohl dopnout, takže jak říkám, je to prostě škoda, ale to už jako nic s tím neudělá, no, nedá se nic dělat, nedá se svítit. Jak říkám, pěkná bitva. Podíváme se na, můžete se podívat na efektivitu střelby. Tu si tady můžeme vyhodnotit nějak, můžete si to vyhodnotit vy sami. Řekl bych, že je velmi dobrá efektivita, protože, jak říkám, kombinace dobrýho aimu, to je jedna věc. Druhá věc je to, že to FVBčko fakt má přesný dělo, jo. Něco k tomu FVBčku ještě, jak říkám, velmi skvělý tank, potom rebalance patchi. Doporučuji vám ho, abyste se vyexpili. Pokud máte rádi pohyblivější heaviny s nějak s přesným dělem, relativní armor je tam. Má tam i ty OP spotřebáky, má tam reakťák, má tam super boost a pokud se nepletu, tak teď má i ty silný heše, což jako je obrovská výhoda, jo, protože byste tím hešem schopný fakt strašně penetrovat strašnou spoustu tanků, jak už třeba jako do vany, do boku, a nebo hlavně jako na zadek tam penetrujete skoro všechno už, jo. I nějaký ekil, asi myslím, že teď už není takový problém, jo, takže fakt bych řekl jako obrovský buff pro TVBčko. A já sám na to mám nahrát na spoustu bitev. A můžu jedině doporučit, teda ještě před tím velkým patchem, ale i tak, za těch pár let můžu doporučit jedině. Takže efektivita střelby velmi dobrá. Podíváme se ještě na ten tým lehce. Jak jsem říkal, z jeho týmu toho moc nezahráli. Vidíme, že tady má dokonce nulej star, jak jinak. No a z jeho senemi týmu nebylo vůbec špatné to TVPčko, nemělo úplně špatnou bitvu. Ale jak říkám, taky jako on tam popravil na konci pěkně, takže jako nezahrál si úplně. Takže ode mě to bude od vás, ode mě to bude vše. Děkuji vám, že jste se dívali na tuhle bitvu, děkuji Kurumium za zaslání této bitvy a vy napište nějaký komentář, jestli se vám líbilo, co se vám třeba nelíbilo. A já vám děkuji Xerovi za nabídku dalšího NDRT a mějte se hezky, pěkný týden, ahoj.